Prvního mrazáku je dělaný. Uběhaný je místo. Tak vážení přátelé myslivci, vítám vás na dnešním střeleckým dnu, pravidelně pořádaným už hodně let, už nevím ani kolik. Dnešní den bude koncipován tak jako takovou formou ne úplně sportovní. Ježí budete stát furt takhle bokem. Jo? Rozhodčí si víceméně stoupne tam, aby vám zavazel. Jo, čili žádný natáčení s flintou až na věž. Tam se otáčí jenom hlava, když chcete vidět tří holuba. Jo? No? No, vidíš, jak je vyzalá chyba. Ten maže, kurva, ten nesvrát. To ani nějak neviděl, teď to ten nejsi. Hoď! Zásah. Hoď! Jo? Nula. Všechny. Musíš, no? To bys vyhrál. No. Pěkně, kost. To nikdo. Sezejme v oči. Op! Před něj víc. Ty za ním. Hop! Tady. Okay, ale tam ne? Jo, jo. Pojď se to. Oh! Domů. I ta flinta je, jo?